našli novou planetu a hned jí taky dali jméno. A ty si zrovna ten den tady všeho v kloboukách nechal. Jsou střely nekonečných doletů, duše, co zpátky na zem nepoženou. A mně se zdá, že jsi někam do těch výšek spěchal. Tanečníci nám přibývají, to je dobré. Co pro mě znamená hrát na Valašském kumštování? Mně se líbí na tom festivalu, že Valašské klobouky nejsou veliké město a každá takováhle akce v nevelikém městě je skvělá věc, takže hrát na kumštování pro mě je taky veliká věc. No a kdybych měl říct, jak se mě tady hrálo, hrálo se mi skvěle, protože jsme v podstatě zatím tenhle rok nedostali lepší, krásnější čas. Hráli jsme pěkně o půlnoci, lidi tancovali a na to, že hrajeme folk, jak se říká, nebo folk rock možná, s minimálním obsazením, bicí, kytara, akordeon, tak jsme roztančili celé klobouky, takže bylo to parádě. Hrálo se nám skvěle, výborný zvuk, dobré pódium, prostě lidi, dobrý, krása. Důležité, přeju tomu festivalu pokračování, přeju pochopení na radnici, pochopení lidí kolem, aby, když se tady hraje dlouho do noci, tak aby to vydrželi, protože živá muzika je dár. Jsem rád, že jsem toho účasten. Díky. Ober mě milá košulenku, ober mě milá košulu, já zadím sobě na kolenku trochu tabáčka kušu. Já zadím sobě na kolenku trochu tabáčka kušu. Hledeš jí prať a jí nohavice, vytáhni pásek kožený a je co tak do masovice, podojím paše do zemí. A je co dať do masovice, podojím paše do zemí. Letošní Valašské kumštování se po několika, asi po 2 letech opět konalo na Klobuckém dolním náměstí, tak jako to bylo typické v předcházejících letech. Novinkou pro letošní Valašské kumštování bylo to, že byla postavena tribuna, takže už hudební kapely a soubory nevystupovaly pod autobusovou zastávkou, ale měli velké pódium, což se líbilo jak divákům, tak se to líbilo i vystupujícím, že měli velký prostor pro své vystoupení, pro své účinkování. Další věcí bylo to, že byla zrušena veřejná dražba výtvarných děl, byla nahrazena tím, že byla uspořádána výstava na závěr kumštování v neděli, kdy se výtvarná díla prezentovali jednotliví umělci přímo před svými stánky, před svými ateliéry na náměstí, a tak si diváci mohli výtvarná díla zakoupit a prohlédnout. Valašské kumštování do dalších let směřuje k tomu, už od toho nového ročníku, k tomu, aby to bylo ještě více multikulturní akce, doplněná například promítáním filmů s tématikou valašského umění, více souborů mládeže bychom chtěli zapojit, také více folklorních souborů, ale nechtěli bychom opomenout ani kapely v tom doprovodném programu, hlavně ty, které jsou tady od nás z Valašska, aby se prezentovali co nejlépe, protože největšího úspěchu v letošním roce asi dosáhly kapely místní nebo v blízkosti Valašských Klobouk,
jako je Symbioza nebo Zbožená modrá šoupal. V oblasti výtvarné umění bychom chtěli dosáhnout toho, aby to bylo ještě více mezinárodní, aby přijelo více umělců ze Slovenska, ale i z Polska a z jiných zemí. V letošním roce nás navštívili umělci ze Švédska, což bychom chtěli i do budoucna tady tuto návštěvu znovu prezentovat. Sabuček zeleňá, malak pěknou ženku má. Sabuček zeleňá, malak pěknou ženku má. Zelená je sabučku, pěkně pomalučku, pár pěknou ženku má. Zelená je sabučku, pěkně pomalučku. Kouštování bych tak charakterizoval, že to je vlastně takový, řekl bych, Lovucký národní svátek, nebo víc těch svátků, protože to je vlastně oslava kumštu, hudby a prostě setkávání lidí. Lidi tady nechodí jenom podívat za uměním, ale chodí tady prostě pobavit se, pojést nějaké krajové speciality, poradovat se, povykládat si jaké ty svoje příběhy. Je to takové setkávání lidí. Svoje věci tam prezentuju z toho důvodu, že prostě chci ukázat Klobučanům i tady z okolních vesnic lidem, co tvoří. Prostě, že to neděláme jenom do šuplíku, ale že to s tím nejdu pochválit. Z druhé stránky je to vlastně moje prezentace a ukázka těch věcí, které vytvářím.